Jo, jak jsem gotový, ty další videa World of Tanks. Tak já s tankem Bourak, což je Tier 8, prémiový francouzský střední tank. Válčí období je vždycky nejlepší období na hraní prémiových tanků, protože vyděláte více kreditů a oni ty bitvy jsou stejně takový, řekněme, šílený, protože se vrací do hry spousta hráčů, kteří delší dobu nehráli. Takže stejně nemá smysl se pokoušet nějaký serióznější hraní nebo nějaký tryhardění vítězných znaků nebo něco takový dlouho. Letos teda to vydělání kreditu není ani zdaleka tak dobrý jako minulé roky, ale furt se tam dají ty kredity vydělávat lépe než jindy. Já jsem teďka po někdy 19. nebo 20. den se mi podařilo dosáhnout, no 20. prosinec myslím, že se mi podařilo dosáhnout na tu desítku atmosféru a 30% bonus pro kredity, což jak říkám, není zdaleka tak dobrý jako minulý roky, to je skoro o půlku menší, ale furt je to docela solidní bonus a pokud máte prémiový účet, tak ten bonus je samozřejmě větší, než když to máte neprémiový, nebo respektive jako procentuálně je stejný, ale nominálně je mnohem větší. Takže s právním účtem se to fakt hodně vyplatí. A když máte ještě třeba jste v klanu, který aktivuje nějaký zálohy a vy si aktivujete nějaký směrnice nebo něco takového. doho? O, ne směrnice ty. No to je jedno, víte prostě takový ty bonusy na kredity a všechno, který mimochodem se teďka právě z té atmosféry rozdávalo hromada. Použ možná mohli dostat nějaký třeba za to, že jste dohodobí hráči nebo tak, tak opravdu se dá vydělat hromada kreditů, jako uvidíte i v této bitvě. A tady to je bitva na, pou, na pouštní řece, je to desítková bitva, a já jsem si rozhodl, že ji budu hrát jako lehký tank, protože tady ten tank poměrně zvládá. Já tady v této bitvě ještě nemám tady ten tank na maximálně plně vylepšen, takže tady nemám to plně vylepšení, které o 3% body zlepšuje kamufláž. Které právě hodně pomáhá tomu hraní, jako lehký tank. Ale i tak, tady ta kamufláž, co mám, tak není vůbec špatná, což si myslím, že možná je trošku eufemismus na to, že to je střední tank. Tak kamufláž je jako poměrně hodně dobrá. Myslím, že v té bitvě mám nějakých 31-32% za pohybu, což je u středního tanku, no, to je dost brutální. To nemají ani některé lehké tanky. A potom. Potom po ním lepší můžete mít ještě o 3% a větší, kdybych tam dal směrnici na, na kamufláž, tak je to ještě může být lepší, a, ale už jsem blížím jako k limitu, jako je to zkrátka hodně dobrý a tanky jako střední většinu a těžký, tak není ublížený problém přespotovat, což je to, tady, co tady dělám, víte, že on tady na mě na těch 400 300, nebo 350 metrů nemá šanci mě objevit, pokud nebudu střílet, tady už se začíná být na hraně dost, 330 metrů už bylo hodně na hraně, a tak od sebe raději se snažím odjet, ale ne, nedělám to úplně dobře, protože jsem trochu podcenil, jak on tady najíždí hodně a až teďka mi tady dochází, hej, on je vlastně moc blízko, teď, no, vlastně jsem sám opravdu hodně blízko, kdybych se nehejbal, tak mě možná nespotne, ale jsem se hejbal, takže od podstatě zdrhám. V tom mi pomáhá to, že tady na tom tanku mám turbo, takže nejezdím 63 km hodně, ale 68 a mám v hodně lepší akceleraci, která tomu taky pomáhá. Teďka jsem koukal, hele, teďka bych ho mohl trefit do boku, tak ho tam jednou plácnu, super, dokonce jsem ho treknu a bohužel jsem ten nestihl, on jak zejižděl, nestihl jsem doměřit tu druhou ránu, ale aspoň jednu jsem mu tam plácnu, což není vůbec špatný. Tady ta mapa, podle mě pro scouty může a nemusí být dobrá. Hlavně si myslím, že ta druhá strana je lepší v tomu ohledu, když se daří. To, to jsem dělal třeba video v Havk 12, s Havkem 12, tak když tady nejsou moc nepřátelé, když jsem byl já tady na té pozici, tak z té druhé strany můžete úplně brutálně spotovat, jako fakt hodně. A pokud tady jsou, tady někde je ten kurvej, tak tady přibližně, tak to je opak hodně blbý a vy nemůžete dělat v podstatě nic. A já třeba jsem tady na ty nepřátelé narazil, ale co já tady můžu dělat, tak já se můžu tady stáhnout a spotovat je tady v tady z toho dělovíku, nebo přibližně tady z té oblasti. Protože tady ten zdá ta vzdálenost tady je, vidíte, že teďka tady konvoje spotuju a on mě nevidí, protože mám dostatečně dobrou kamufláž což je super. To z té druhé strany nejde. Tam nemáte takový dotevřený prostranství. Tam jsou ty, tady ty kopečky a tak a tam to nejde. No z té strany to jde, z té ne. Takže tady ta strana je lepší, když se nedeří, nebo když, nepřá, když nepřátelé jsou rozložený pro, pro, vás spíš blbě. A ta druhá strana je lepší, když naopak nepřátelé s rozložený dobře, tak to můžete využít mnohem lépe. Jo, má mnohem větší potenciál, ale stále se to mě, méně často. Tady ta strana má menší potenciál, ale, když se, ale zase je to spíš více spolehlivější. Zda že vaši, vaši spojenci nejsou tady moc nadspaný, pokud tady jsou, tak to je k ničemu, to. Vy, jste, vy jste jako scout k ničemu, ale to v této bitvě nejsou, já jsem tady sám, ale mi podporují ty vagóny a Artina, což je fajn, protože občas nějakou asistenci tady získám a jen tak tady tak nějak jako jezdím, občas někoho trefím a koukám, jestli tady nikdo není. Já jsem koukal, jestli bych náhodou ten nabil tu T34, která si říkám, že byla spotnutá tamhle, tak by to vždycky někde mohl být, případně mají tadyčko základně. Tak koukám, jestli bych naobjevil, případně nedrazil ty, ty nepřátelé, co tam jsou. A překvapil jsem tu jestriku spotoval já, to jsem si ani jako, nějak, to mě ani nepadlo, že bych ji spotoval já. Já jsem právě koukal, jestli bych ji tam nemohl dorazit a přišel mi, že ani vůbec nemůžu, ale evidentně jsem ji spotoval já, tak fajn. A teď tady najíždím, že bych třeba objevil někoho v té základně nebo tu t 34 4 tam je Emil si říkám, o oh super, kdybych se dostal někam sem, tak bych mohl to ML střílet dozad. Ale teď se tady objevila ta t 34 a ještě Waffen Trigger, tak si říkám, a je, tak musím rychle zdrhat. No to je právě dobrý to turbo, že se rychle otočím a zdrhnu. Teďka jsem se tam netrefil, teďka za pohybu jsem se trefil a Waffen Trigger mě jen tak tak stihl netrefit, respektive trefil jenom do pásu nebo do podvozku, tak mě to nepoškodilo a můžu odsať rychle zdrhat. Jo. To bylo hodně těsný, kdybych neměl to turbo, tak jsem tady ztratil půlku života, ale já jsem ho tam měl, takže jsem naštěstí utekl. A utekl jsem i té T34, která mi teda ještě objevit, ale nevadí. Takže já jsem přidal dalších 400 poškození do mýho kali, do, do, toho pod, pod svůj opasek a zkouším ještě někoho asistovat, ale a tím to moc nejde. Ta 34 ka je tam docela zakopaná, tak já tady zkusím najít, abych ji objevil. Ona už byla dost blízko, no to by mě objevila, teďka je dost možná taky dost blízko, ale je omráčená. No ale i tak mě objevila, to se vím, že mě omráčená objevila. A jen tak, tak jsem se vyhnul Artyně, víte, že to fakt zkoušela, než si s tím tady pokryl ten kopeček. Protože jako Artina, když vás trefí s tím tankem, když se trefí jako dobře, tak vás pr může probít a a nebude to mít tak těžký, pokud vás fakt je těžký se trefit a když se trefí, tak vám může piky nařezat, což se naštěstí tady nestalo. Na 386 metrů nemá vůbec žádnou šanci mě objevit, pokud nebudu střílet a taky se to neděje. Bohužel naše Artina ten ho nepoškodila, to jsem upřímně nečekal. Ono to zrušení Artiny bylo dobrý, ten nerf byl fakt výrazný, ale když hrajete lehký tanky nebo scouty, tak to tak dobrý není protože dříve jste mohli pro hodně asistovat a to teďka tolik nejde, respektive jde to, ale oni vám místo toho, aby vám dali nepřátom za 4 kg, tak jim dají za 40 a to není tak dobrý, řekněme. Řekněme, uf, lehce řečeno. Tak já jsem se rozhodl, že nemá smysl tam ztrácet často té 4 protože je tam zakopaná a teďka tam je ten stres wagon, ale na druhé straně naši umřeli, tak jsem si říkal, že by možná bylo dobrý zkusit, jestli tady náhodou nejede ten Emil nebo ten Bečet. Rych tady lehce před přes ten střed, protože si věřím, že tady kohokoliv přespotuju, kdo se bude hejbat. Možná tak to Waffentrager by se nehejbal, tak to bych nepřespotoval. A tady jsem objel Emila, že se tady skutečně jede. A když ho vidím, že už tady jede, tak bohužel tady vím, že mě tady nemůžou podpořit spojenci, kromě Artiny, a to jsem před chvílí zabíral, že to není tak úplně nestačí. A tak zajíždím do základny, tady se nedá nic dělat, nebo respektuje rád bych ho tam spotoval, ale vidím, že tam někde je, Emily je pro ně velká hrozba, na jejich vypadá, že jede tady spíš tady, kam koukám, takže co já tady udělám, tak si říkám, že půjdu tady do keře, ale stejně tu druhou stranu tady má teďka ten stres vagon, plus ta 3-4 nevypadá, že by se jí úplně chtělo, bečeta jsem zatím neviděl, a doufám, že by někde tady jel, tak tady ho spotnu, tady bych ho tak dobře nespotnu, ale to se nedá nic dělat a spíš čekám na to Emila. A víte, že tady koukám, jestli na ten beče nejde, tak koukám, jak moc můžu si dojít dolej dopředu, aby náhodou, kdyby třeba chtěl vykouknout tudy, takže tady bych ho objevil. A kdyby byl tudy, tak tam ne, ale se nic dělat, nemůžu mít pokrytý úplně všechno. Respektive mohl bych, proto to tady je ten stresvagon, ale raději se zaměřu na to Emila, který čekám, že tady někde vykoukne. A no, teď je to jenom hra na čekání. Protože prohráváme, jo, oni mají víc vyšší týry, mají kvalitnější tanky, mají těch tanků i více, takže. Tady vlastně nic moc dělat nemůžeme, navíc my máme takovou hodně defenzivní sestavu, máme tři stres vagóny, který navíc ani jeden nemá úplně tak dobrý životy, kromě toho desítkovýho. A teď tam skočen Emil najíždí a hned dostal od stres vagóna, super, tak já ho zkusím taky trfit. To není tak úplně jednoduchý, zvlášť když potřebuji vzít za ten cash, aby mě nespotnul, jedna rána se mi podařila, a i ta druhá rána se mi podařila, dokonce jsem ho treknu, tak to byl úplně super výsledek. A doufám, že ho dorazí někdo, Artina se bohužel netrfila, no nevadí, a stresvagon už ho taky netrfí, protože zajel za keř, a on tady ten stresvagon na rozdíl mě nezacouval, takže byl spotnutý a musel, za, musel zajet, ale víte, že ten Emil tam furt myslí si, tam je stres stresvagon, tak teďka tam není nic sem bezpečí, a se tady zajdu za keř, zaměřím a dorazil jsem ho. Emil byl moc chamtivý a nevyplatilo se mu to. A super, já jsem mu tady dokázal teda dorazit bez toho, že byl spotnutý, takže skvělý výsledek. A teď koukám, jestli náhodou už ten nikdy nepojede ten bečet. Mezitím z druhé strany se zacuval ten náš stress wagon, tak si říkám, hm, už tam není, tak bych se tam možná mohl podívat, jestli náhodou ta T4 tam nenajíždí. A T4 ne, ale nejíždí tam grill, který jsem objevil, hned do náš wagon trefil, takže super. Já bych ho třeba rád bych ho spotoval, možná bych ho i rád trefil, ale nechci to úplně riskovat, teďka vidím, že on tady neždí, tak jsem zase vyjel do abych ho spotnul, jestli tam přede přes ten kupec a skutečně přejel. A teď je, on je dot moc blízko, tady už mě objeví, což mi skutečně objevil, tak jsem se snažil zajet a on naštěstí má hodně špatný chování dělat, takže mi nestihl trefit. A on netrefil se a já teď vím, že ho můžu v klidu dorazit. No, v klidu. Já jsem se tady vůbec netrefil, ale druhou ráno ho trefil spojenec a já jsem ho potom dorazil, takže dobrý. Teďka se i ta t 3 takže Naštěstí jsem to je ujet a snad mě netrfí ještě to je Artina. A našel ten ho trefil, ale bohužel teďka se stala strašně špatná věc, náš stresvagon ani nekolik k života, ale byl spotnutý od toho grilla nebo tý, té 3 třeš, 4 zacouval tam blbě a zabil se. Takže máme teď byl nejsilnější tank tady méně, což je dost špatný a hodně nám to tady zkomplikovalo tu hru. Já tady couvám, protože stejně tu 3 Teďka nepotřebuju moc spotovat, nebo respektive, aha, taky spotuju. Já jsem myslel, že oni si budou schopni spotovat sami, ale chtěl jsem zacouvat, protože jak jsme ztratili tu desítku, tak není moc, kdo by ho tam střílo, tak jsem si říkal, možná bude lepší ten někde zajet a zkusit to tam přepadnout. a teď jsem si všiml, že tady je nepřátelský bečet, se tady objevil a že je ještě na rání, což je úplně super. Tak jediné, co potřebuju, ho nějak šikovně přepadnout a ideálně, aby je netrefil, hlavně nezapálil nebo na ne, řeknu, tak jsem koukal, si nahoru nebo je, nevěděl, ale vypadá že ne. Teď vystřelil, šup, ne, nečeká mě tady, já jsem do auto aim a hned jsem ho tam plácnu a dorazil, to bylo super. No, ten bečem mohl být extrémně nebezpečný, ale když je mrtvej, tak už moc nebezpečný nebude. Teď jediný, aby netrefil Artina, což se snad nestane snažím se aspoň malinko vyhybat. A teď jsem si říkal, že by bylo fajn, že ta 34 by mohla být někde tady, tak já bych tam mohl přijet, napadnout dozad a pak rychle zdrhnout. Ale to tady ten tak docela umí. Že ta 34 třič, už pokročila vodu víc dopředu, než jsem čekal, a instantně ještě tady trefilo Fentrager, což byl teda dost blbý. Ztratil jsem skoro půlku života. A jsem do teďka měl plný život a naše Artina byla schopna dorazit tu T34, takže dobrý výsledek a teďka vidím, máme 2,5 minuty, takže musíme dopředu, nemáme vůbec čas, zvlášť oni záleží na jak dlouho sebou přesouvat ty stres Oni jsou docela rychlí, ale nejsou to vůbec útoční tanky. Takže musíme dopředu na max. Na max o to jde, abych měl šanci tady tu hru ještě vyhrát. Naš stres vagón spotnuje jich Waffen takže dobrý, vím kde je. Já jsem si říkal, by mohl být tady na středu, ale bohužel ho Waffen zabil, to je to, jak jsem říkal, že to nejsou útoční tanky. Nemají věž, než se dostanou toho siege modu, jak to trvá a je to blbý. Teďka jsem vlastně, tady spodnul Artinu a oh, ty bych jim mohl dorazit, jenže zvednutí dělat tady u toho tanku bohužel není dobrý. A já než jsem tady stihl nějak, jak jsem tou rychlostí tam přeskočil ten kopec, tak než jsem se stihl vypořádat s tím, tak už mi utek. Ale můžu tady místo toho střílet toho a tak si zaměřu, zaměřu, zameřu, ať abych se kompletně netrefil, alespoň se ho detreknu a taky. Tak teď jediný co to, tak vím, že on mě tady neobjeví, pokud nebudu střívat, takže tady ho budu v klidu objevovat. Snad to trefí Artina, no v klidu vidíte, že když, když, se nehejbal, tak měl tak dobrou kamfář, že jsem ho už neviděl. A s ním se objevovat pro naší Artinu, náš Terzwagon druhý, bohužel mu to dost trvá, než se přesune. A já jsem tady už nestihl ho trefit, ještě ho zkusím tady trefit, aspoň tady. Potřebuju tady potom risknout a střelit ho, protože Uh, my nemáme čas jo, tady byla velká šance, že mě spotne, překvapivě ani nespotnu a Artina ho trefila, takže super, teďka jsem si myslel, že mě Artina spotne, ale nespotla, takže jsem měl docela štěstí a teď tady vidím, že ona je, je taky spotná, že je z druhé strany, takže jediní, co mi stačí, je hezky přijet a dorazit to je vlastně jednoduchý, jedna rána, druhá rána, teď jiný co, tak aby mě netrefil ten Trager, tak se tady rychle shlám za, za tady ten kámen. Já si nemůžu moc dovolit, ale tady dlouho čekat, protože má 40 sekund, což je hodně málo. A potom musím rychle jet, on se tam někde může schovat do nějakého dělíku a může nám ještě docela efektivně zdržet, takže snažím se co nejrychleji tam k němu dostat, abych to stihnul ho dorazit. Víte, že už ani se ne nemám čas se vyhybat kepu, protože tak asi se ukážu, že jedu tady pro tebe, ale na to nemám čas. A to je ten Waffen a rychlou ránou jsem ho tady dorazil. Tady v té bitvě jsem si, jak, jak píšu v titulku, skutečně připadal jako takový desítkový lehký tank, no, trochu horší desítkový lehký tank, ale fu desítkový lehký tank, a taky to tak vypadalo. Byla desítková bitva, jsem získal válečníka, Nikolsu Medelu, ještě průzkumníka. 4000 asistence, to vím velice dobře, jak jsem získal, ale co mě překvapilo na konci, když jsem se koukal na skole, že jsem měl přes 4000 poškození, já jsem si nějak neuvědomoval, že bych tam nějak jako se snažil dělat poškození, spíš úplně jako náhodně. vlastně díky, když jsem se snažil dělat poškození, bylo úplně na konci bitvy, když jsem tam najížděl na to Jinak ne, protože tam už nebyl čas nic jiného dělat. A jinak jsem spíš dělal nějaký okorán jako na sem rána tam a koukám, ty jo, 4000. desítkový bitvy, to vůbec nevím, jak jsem to získal. No a když dáte z válečníka a 8000 kombinovaně z toho 4000 poškození, tak desítky bitvy vás to odmění docela hezkýma zkušenostma jako jsem já tady dostal, 1911, 1911 zkušeností, to je, bych řekl, velice pěkné, Dvoj, vlastně toho, co udělal ten druhý. víte, že ty stres mi hodně pomohly, tady ten bohužel teda se vyboural, a tady oba dva čtyři poškození, osmičko i taky skoro 3000, takže super výsledek. Já jsem pak pogratoval, že super hra, tak, bylo to vlastně docela fajn. A viděl jsem i hromadu kreditů, tady zase není tady započítaný ten první účet, takže to bylo nějaký 160 tisíc, 170 něco takový doho. A i přesto, že tady pálím jenom bombonkama, tak jsem viděl jako hodně pěkný kredity čistýho. A vlastně i toho hrubýho, a i toho čistýho. Když máte takový příjmy všechno, tak nějaký těch pár podkrymilých nábojů tam vlastně vůbec, ale vůbec nevadí. Takže to je z tohoto videa všechno, já jsem gotový. a ciao.